Takže další vysílání přímo tady ze dnu na to. My jim říkáme dny na co. Na co jsou tady tyhle ty dny. My je opravdu nepotřebujeme k našemu životu. My naopak potřebujeme mír a potřebujeme, aby naše děti měly dobré školy, dobré zdravotnictví a vlastně všechny naše rodiny žili v míru a žili v pohodě a v klidu. Ta válka se vlastně, nebo lépe řečeno, válka vůbec celkově je vlastně dneska už všude. Je ve školách, protože to, co se tam děje, ta manipulace s těma dětma, to, jak se ohrožují děti, jak se jim vykládá, jak je ta kastrace, ta, říkají tomu odborně změna pohlaví, čili já tomu jako zdravotník říkám kastrace, jak je ta kastrace výborná, protože se jim zlepší, ten psychický stav nezlepší. 40% lidí, kteří změnili své pohlaví, páchá sebevraždu. Takže to je jeden z věcí, které bychom si měli uvědomit. Istanbulská úmluva, to je další věc, kterou na nás chystají, kterou by tady rádi prosadili. Původně to mělo být o tom násilí na ženách. Vůbec to není o násilí na ženách, proto od toho odstoupili i Turkové, kde se původně podepisovalo to prvotní znění. Takže pro naše dobro, jako obvykle, tam dali do důvodové zprávy 154krát zmínku o genderu. Čili o ničem jiném to není, než o tom genderu a o tom manipulaci, zejména s našimi dětmi. WHO to už není zdravotnická organizace. To je vlastně World Health Organization, což znamená Světová zdravotnická organizace. Já tomu říkám World Hellish Organization, neboli Světová pekelná organizace, protože nic jiného tam nejsou schopni vymyslet, než hnusy, které chystají na naše děti. To znamená, že by se měli učit masturbaci nejlépe od peřinky a od 9 let už by měli mít první pohlavní styk. To dělá dnešní WHO, uvědomte si, že jde opravdu, to je to, co se na nás šine z toho údajně skvělého západu. Pro mě už je západ totálně deviantní, opravdu si nepřeji tady ani Green Deal, který je vhodný jenom v té chvíli, kdy ho potřebujou. Tady na Mošnově, to je přece chráněná krajinná oblast. Jak je možné, že se tady setkáváme s dnešními dny na to, že to vůbec nevadí najednou, že je možné tady vykoupit pozemky a rozšířit tu plochu pro pravděpodobnou základnu, říkají tomu jenom logistické centrum, ale my v tom vidíme základnu USA. Myslím si, že jsou roztažení po celém světě, ať si tam laskavě zůstanou, anebo ať raději i odtamtud odejdou domů, protože kam chodí, tam jenom rozsevají smrt a zkázu. Podívejme se na to, jak i ty africké země se momentálně snaží oddělit tady od tohoto světa, snaží se bojovat za to, aby se vymanili z toho kolonialismu, který tam celé ty roky měli. A my se do něho cpeme? Z jakého důvodu? Vždyť to vůbec nepotřebujeme k životu. My, kdybychom použili ten systém, který jsme měli tady, a jenom využili takovou tu svobodu, kterou jsme potřebovali. To hlavní, co se mi líbilo v tom 90. roce, že byla svoboda. Ale tu nám chtějí vzít dnes, když máme rozkradený, zadlužený stát, nepatří nám to už skoro vůbec nic, půda se rozprodává cizincům a vlastně jsme cizinci ve vlastní zemi. Takže je třeba toto změnit a zvrátit zpátky. Všechno jde, když se chce. Už jsme o tom mluvili, v Singapuru v 65. roce se rozhodli vzít to nejlepší z ostatních států a v roce 97 se dostali na úroveň Německa. Dnes jsou na tom ještě podstatně lépe a to byli chudší, než jsme byli my v tom 89. roce. Dovedete si představit, kde bychom dneska byli, kdybychom nastavili ten správný systém, místo abychom hovořili o rozkrádání, nebo spíš se stavěli na stranu rozkrádání. V Mariánských lázích mi říkali, že se denně jenom tam odtud odveze 30 000 kubiků dřeva, našeho dřeva ven z České republiky. Když jezdím po vlastech českých, moravských a slezských, tak vidím ty kamiony i s návěsy, s těmi kmeny, kolik jich odchází z České republiky. A to je jenom jedna věc. Kam se podíváte, tam je to špatně.
Řekněte mi, co tady tyhle ty politici umí udělat dobře. Neumí udělat dobře nic. Je na čase, abychom si vzali náš stát do našich rukou a začali jednat. Pojďme udělat decentralizaci, pojďme udělat referenda, že si lidé budou rozhodovat o svém státu sami a kdy budou chtít, aby ten stát šel tak, jak by měl jít. To znamená pro Českou republiku a pro nás, pro všechny. Děkuji všem, kteří s námi vydrželi doteďka. My budeme pokračovat jak v našich pochodech za mír, tak za to, že se budeme starat za všechny slušné lidi, ať jsou na Ukrajině, ať jsou v Rusku, ať jsou v USA, ať jsou zejména tady v naší České republice. Ty jsou pro nás ty prioritní a byla bych ráda, kdyby občané České republiky byli prioritní i pro takzvanou dnešní českou vládu. Děkuji. Kousek půdy, tu zem, co rodnou nazývám. Tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor. Slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen. Proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city. Zvlášť v době, co nastává mě drazí. Naše domovy brzy budou jen kryty. A za nimi násilníci a vrazy. Zůstaň mým domovem, bez bojů o válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Prosím, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, místo jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách konzumu a zabranou vetřelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, ruiny a popel se na dobro promění, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všem. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má dotiša. Zůstaň mým domovem, bez bojů a válek.
daň mým domovem, mou vlastní matko má. Prosím, zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem. Křičím teď do dálek, zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Zůstaň mým domovem. Takže oficiálně ukončujeme náš takový milý protest, si myslím, že jsme opravdu hlavně přišli, abychom ty lidi upozornili na to, že mír je důležitý. A doufám, že to bylo důležité i pro vás. Děkuju a budu se těšit na vás při dalších pochodech za mír. Hlavní ten, co teď momentálně plánujeme, je, že v Karlových Varech je pořád každou první středu v měsíci v 5 hodin od hlavní pošty. Bylo by dobré, kdyby v každém kraji byl jednou za měsíc pochod za mír. Zkuste nad tím zauvažovat. Moc děkuju, pokud se toho někdo ujme. A klidně pozvěte některou z nás, z Žen za život, nebo začněte sami. Je to úplně jedno důležité, je, že ukážeme, že ten mír je pro nás důležitý, že jsme mírotvůrci a že to budeme pořád tu mírotvornost dělat a tuhle tu funkci, že jsme si vzali a že ji budeme uskutečňovat. Děkuji všem a hezký den přeji. Děkujeme.